Co to je zač? Oh, tady jsou zelený kůže, zajímavé. Olala. To já jako upřímně mám docela... Je zajímavé, že ten Warhammer mě stále baví. Mám prostě nutkání si zahrát i nadále za... za některé frakce, které jsme hráli, anebo... nebo... nedohráli. Takže si, jakože jsem měl chuť si zahrát za říši, za Bretonce, za, i když za Bretonce asi ani úplně ne, ale za říši a za zelený kůže. Tyjo, ty tady jedou, ty Toon Kings. Zajímavé. Řád učenců jsme objevili. Olala. Obchodní dohodu, to poprosím. A... my jsme první v síle. Olala. Co ty? Oh, vojenské spojenství. OK, super. To je parádní. Nechcete. Nechcete. Tyjo, kdyby se mi podařila konfederace s Loternem, to by byl velký gól. To by byl moc velký gól. Nemají nějaký keci proti Libarae a Tomb Kings a těm s těm? Nemají obchodní dohody, takže si s nimi dáme... obchodní dohody, nice, to se mi líbí. Citadela soumraku v tom případě by mohla... nechce. Ty jižanský elfové jsou takový nafoukaný moc. Ona má level 9, na levelu 10 už budeme moct... naverbovat potomky Matlana, kopíníky. Hezký. Nazdar supa, Jury. No tak tedy dáme další kolo. Lotern. Já si říkám, jestli náhodou není potřeba tady za tu, za, v té kampani za ty vznešený elfy, konkrétně za... Ariel, to byla mořská víla. A nebo prací prášek. Alerie? Jak se to jmenuje? Alariel. Alariel. Skellingové s náma chtějí smlouvu. Mírovou. To mě úplně asi... vyhovuje, protože zatím já je nepotřebuji nějakým způsobem hrotit, ty jsou až tady. To ať si Ivres vyřeší samo, já udělám ten Aghold zde. Proč ne? Tak, my jsme byla úspěšná, postavili jsme věž. 500 peněz, jeden vliv. Dobrá, oni už by neměli tedy přijít žádný další tady útoky, předpokládám. Co máme zde? Tohle, to určitě. Určitě, musíme postavit zase nějaké budovy. Jestli máme tedy kde. Vypadá to, že úplně nemáme. My tam pošleme Alariel do... sem. Teda pokud mi to tenhle parchant sebere, což asi sebere. To je blbé. Co zde? Tady je věcí. Veřejný pořádek. Chtělo by to trošku zlepšit zde. Chtělo by to trošku zlepšit. Co zde můžeme dál? Tohle tady musíme nechat určitě. To máme. Nějaké vojenské budovy to chtělo, ale ono by to chtělo spíš tady. V tomhle tom a v tomhle tom. Takže to necháme bejt zde. Možná by to chtělo...
Máme archív. Co máme vůbec za úkoly? Máme nějaký proveď rituál. Naverbuj hrdinu. A obsaď toto sídlo. To je daleko, ale... Jo, to je tam na tom druhém kontinentu, to nebudeme řešit vůbec. To je zase nesmyslný úkol. My jsme postavili... Ten vír je tady fakt blbě udělaný. My jsme zde udělali archív, teda to je archív, že jo? Archív. My máme elfí kovárnu a máme zde dračí doupě. Takže zde máme kovárnu, archív i dračí doupě. Takže něco z těch dvou. No tohle ne, to už máme v tom menším sídle, tohle. Asurianova svatyně. Výborně. Tak, co ty? Jasný. A tady máme... Tady je spousta neobydlených sídel, to je hezké, až na to, že jsou všechny skavenů, určitě. Se vsadím. To vsadím všechny své elfí cetky, že to patří skavenům. Okej. Okay. Cestovalý se ti bude hodit, kamaráde. Ty budeš cestovat. Počkej, ty máš druhý, no nekecej. Tak... To jsem mohl dát tohle. Otázka je, jak moc budeme obchodovat v momentě, kdy přijdeme o všechny spojence, že? My jsme za dobře s Loternem, stále se to zlepšuje. Ovšem, my nebudeme schopni se konfederovat vzhledem k tomu, že on je moc silný. A oni tady vazelství už zrušili, ne? Nebo to tady už není, mám takový pocit v rámci Warhammeru. My se budeme muset konfederovat určitě s někým jiným. Tyranok, teda těžce. Nás nenávidí. Tahle citadela taky. Dobrá. Můžeme si ještě s někým obchodovat. My už obchodujeme se všema, se kterýma můžeme. Jste, ty nechceš a Ivres máte nějakou... Vypadá to, že... Diplomacie je v současnosti zabitá. Co ty naše obřady? Ve zkušenosti... OK. Vliv za kolo, náklady na stav budov pro všechny budovy, veřejný pořádek všechny provincie. Tohle, co provedeme. A zrušíme tu stavbu těch budov. A znova to provedeme. A kde to pak máme? Jo, to je levnější. Dobrý. Pojď, to je vše. Můžeme dál. Víte to, já bych možná mohl použít ten vliv sakra. To by asi nestačilo používat na Lotern vliv. Abychom... Pravděpodobně stačit nebude. Mám je problém, že jsou stále prostě silově první. To znamená, my bychom je museli... oni by museli být nějakým způsobem poražení někým. Tyhle brány tady. To je peklo. Děkuji pěkně. Ty máš. Dobrý. S tohle armádou
Co bychom tak mohli dělat s touhle armádou? To je otázka. Aby tady zbytečně neseděla a nic nedělala. Ono je problém, že... Tak nějak úplně jako nemáme co dělat, že jo. Tady můžeme nechat, aby hlídala, ale... Tak nějak k ničemu. To je tak nějak úplně k ničemu. Pokladnice moje? No to je totiž Skaven, že jo. Budič draků. Náklady na verbování pro draky, obrana v blízko pro draky. To je zajímavé, ale kde pak máme další poklad? Půjdeme zpátky nahoru? Bych spíš šel objevovat tady podél, jestli nenajdeme někoho, s kým bychom mohli obchodovat. Dobrá. Dobrá. Tady podél 10 000, nádherný poklad. A nahoře pak nic, takže se pak vydáme taky dolů tady až tohle, a to je už moc daleko, to nemá asi moc úplně ani cenu tam jezdit. Joj, útok pro elegantské nájezdníky, to se mi docela líbí. Útok zblízka, helmy, obří orly, náklady na udržování pro kopíníky, lučešníky. Pičky. Rychlost pro vozy a zbroj pro vozy. Co jsou samý vozy? A tohle je náklady na stavbu pro všechny budovy. To je ekonomický, jak dáme tohle, to se mi teďka líbí a můžeme pak dát i tohle. A co je tohle? Lotrnská námořní, po naverbování, druhá úroveň. Dobrá, co ten vliv teda? Co ten vliv? Budeme zlepšovat vztahy s Loternem. S těmahle dalšíma frakcema. Kde jsou? Ale tady. Tak. Dobře, s kým jsem chtěl obchodovat a nemůžu? Tady byli nějací, ne s těma ne, piráti, s pirátama by to chtělo udržovat trošku vztahy, takže posílíme, takže piráti, co kdybychom nějaký ještěráky, tady Hexoatl, bychom mohli, zkusíme. Ale ne, zkusíme ještě ráky a piráty ještě. Piráti zde. 12. Jakmile to není frakce. Dobře. A Exoatl 14. OK. Tak, ujíme. Musíme tohle využít. Dobrý, jdem dál. Ladul, nazdar, dobrý den. Hello, dodám útočení. Jo, klidně, proč ne? Můžeme na sebe neútočit. Lands of Inner Ulthuan are no longer controlled by the Asu. Retaking the fortress gates must be a priority. From there, we can seize back control of our lands from the enemy. Posvátné země vnitřního Ulthuanu již nejsou ovládány Asury. Obsazení bran pevnosti se musí stát prioritou, poté už zvládneme zemi vyrvat ze spáru. Obránci mezi všemi frakcemi ze Shinnelfu má zejména Avalorn spojeno za ochranu Ulthuanu před zlem. Pokud jakákoliv část Ulthuanu padne do rukou nepřátel, utrpí postihy.
Já myslím, že my jsme cajk, ne? Všechno vlastníme my teďka. Protože mi to zabral zase, přesně co jsem... Aspoň, že jsme konfederovali tohle teda, to byla jediná klika naše. Nazdar Vojto! Vypadá to, že je až moc hezky venku. Tak lidi zkouší hrát život, asi, nebo nevím. Ultuán sjednocen, výborně. Takže my z toho máme určitý bonusy, velení, růst. Příjmy ze všech budov a tak dále a tak dále. Posílíme naše brány tedy. Tak, tak a tak. Tak a tak a tak. Co zde postavíme? Přijde z přístavu. ...10% příjmu přístavu, což dělá 40 tady a 80 zlaťáků tady. To není žádný zázrak, ale není to úplně blbý. Otázka je, co jiného místo toho? Veřejný pořádek. Příběh ze zábavních budov v této oblasti, to by asi úplně nebylo. To by asi nebylo úplně dobrý, protože jich tady moc nemáme. Můžeme tam vždycky dát obyčejný elfí cetky a nějakých 200 zlatáků ve výsledku. Otázka je, jestli to prostě ne. Máme já tohle někde? Mám nějaký pocit, že jo. Jen tady ne. A i to máme. Takže technologii máme otevřenou díky tomu. Zkusíme tam postavit... Počkej, zkusíme tam postavit něco... Ne... něco v rámci... toho tržiště s exotickými zvířaty. Východní tržiště, hut na železo, destilovna. Okej. Jo, to jsou ty... To jsou budovy tohoto typu, pastviny. Dobytkářský statek, jo. Nebo skladiště dřeva, pila, lesnická chata a tak dále. Ano, Vojto, a to je koloběh života. To máme tak každý. Teda, většina z nás. Vstát, jít do práce, přijít z práce, jít spát. Vstát, jít do práce, přijít z práce, jít spát. Vstát, a tak dále, a tak dále. Takže s Aleriel můžeme zase odjet asi. Leda bychom jeli dělat výpady na ty, tyhle sty, Joudy. To bychom asi mohli třeba, že jo. Protože oni na nás asi taky budou dělat stále výpady. Takže zřejmě se vydáme s Aleriel do boje, do útoku. A ještě jsem teda nevyřešil, co postavíme zde. Tady náměstí Kolonáda, Promenáda, Elfí zahrady, Elfí dvůr, Elfí velvyslanectví. Jo, tak teď už to jenom vydržet, Vojto. Teď už to jenom vydržet a už to bude pak lepší. Stínoví válečníci. No, není tady nic, co bychom mohli postavit, aby nám to něco odblokovalo. Takže já to vidím na... šance na úspěch, například příjmy z obchodu, příjmy z přístavu... A já to vidím na tohle. Dáme tam obyč budovu. Dáme tam obyč budovu. A je spoura skejvení. Krysy se vzbouřily. Doslova.
doslova a do písmene. Až příští kolo budeme mít penízky. Tak, jak to vypadá tedy s našimi vztahy zde? Lotern se nám teda hezky vylepšil, ale sta... co tady je za možnosti? Předsedu války... Okay. Dobrá. Nás nenávidí, ale trošku se to zlepšuje s tím tyranokem. Ivres. Obrané spojenství zkusíme. Chtějí. To nám zlepší ještě o něco více vztahy. Ale nebude to žádný zázrak. A co s váma, hoši? Ti taky nebudou chtít konfederovat. Těle možná. Možná někdy do budoucna. Ale zatím tomu tak nebude. Ivres má, jaký má smlouvy Ivres? Ne, Ivres je ve válce s piráty, nemá žádný smlouvy. Kromě teda obchodu. Nagarit má smlouvy s Loternem, to znamená, na něj útočit nemůžeme, ale na Ivres bychom teoreticky zaútočit mohli. Teoreticky. I když vztahy s Loternem má taky docela dobrý, evidentně. Jo. Tak to teda jo, tak to teda jo, tak dobrý, dvě kola, už se to rýsuje jo, no tak to je paráda. Tak, je super, že už je to zase blíž. Co pak chcete, obchodní nabít, no to já taky. O to mám zájem. Vykonali obřady. No počkejte, obřad, to není rituál. Dobrý. Co? My queen, invaders have a beachhead upon sacred Ulthuan. They must be repulsed before they can push over the Anuli mountains. Kde, kdo, jak a proč? Co? Katastrofa má královnu, nepřátelé se vydobili předmostí v posvátném Ulthuanu, musíme dorazit, než se dostanou přes hory. A to je hezký, ale jako... OK. Tohle přece nepatří Ulthuanu, ne? Tak z toho jsem teďka docela zmatený, protože nevím kde, kdo a jak, proč, co. Možná to patří Ulthuanu. Mistnar. Píše se někde, jestli se to... No, musí to asi patřit, když je to součástí toho. A nebyl to jejich furt, sakra? Nebylo, jsem asi o něco přišel. Jsem zase asi někde o něco přišel. To ať si vyřeší on, já nechci částečnou provinci, jenom. Tak. Budeme řešit. Je to, že jsme přišli o dohled na ty skely. Tady to je? Zajímavé. Myslím, že pro ten poklad tam nahoře, anebo... Ale asi jo, příští kolo bychom to měli zvládnout. Jsou ty poklady tak jako roztříště... No, rozprostřený na širém moři. Půjde se mi pro ně... nice. Nechce chodit Bart. Veřejný pořádek, to je dobré. Tady máme poklad. Hezké, hezké, hezké. Ale ne, máme technologii, hezké, 4000 kolik máme, 16 000, to je slušné, to si můžeme dovolit. Tady si můžeme dovolit tohle stále, tak si to dovolíme. Tady si můžeme dovolit určitě také něco. Tak si to dovolíme.
A budeme si ještě někde něco dovolovat. Tady máme Tor Elir. Ole, tady si můžeme dovolovat. A tady jsem to postavil, sakra. Tak to už mám všechny tyhle ty budovy. To si nevšim. To je to, co jsem stavěl v Torgardu zde. I Fénixe. Nevadí, nevadí. Asi není úplně blbý. Tak i tohle, za tohle utratíme, utratíme za všechny peníze. Utratíme všechny peníze, všechno se utratit dá. Mně by se docela líbilo, kdyby tyhle dvě frakce spolu začaly bojovat. Což se asi nestane. Co chcete? Vojenské spojenství? Jo, tak na to vám víte co. Na to vám odpovídám. Co ty? Přidat se do války proti Skellingům. Můžeme, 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 protože budeme válčit proti Akholu. Proč ne? Oni by nám stejně tu válku asi vyhlásili brzy. Sami, takže... Jo. Rituál dokončen. Wave fragments were gathered, the ritual cast. Arcane power lit Alfwen's skies. Loremaster Telerion, ally of Teglis, was joined by Gallifreyus, squire of Tirion. They would be the prince's eyes as the goddess Isha revealed her prophecy. The Loremaster and Squire saw the Isle of the Dead wreathed in fire, the vortex gone. Without the vortex, chaos floods the world, with Ulthuan doomed to sink beneath the waves. But the Star Crown of Lilith has the power to restore it. The crown was shattered long ago. If the lost shards are reforged, Ulthuan can be saved. Isha has blessed our agents with one piece of the Star Crown, but four shards remain lost. Telerion suggests invoking the spirits of the Phoenix Kings. For who better than a king to find a crown? The cost is high to cast such rituals. More wave fragments are needed. Takže nic novýho pod sluncem. Potřebujeme stále více fragmentů. Ano. Úspěšná mise, 2 vliv a 2000 do pokladnice. Jen se sypte penízky, jen se sypte. Co máme ještě za úkoly? No, tohle máme Smolíka a hrdinu můžeme naverbovat. Jo, to můžeme. Počkej, co se stalo? Konfederace. Ajajajajaj, to bude hezké. Dobrá, dobrá, dobrá. Ty máš. To by se hodí, takže, což je to hrdinu, že jo, ne šlechtice, hrdinu. OK, tak prej ne. Tak, dobře, služebnice. Naverbujeme služebnici, nebo čaroděje. Čaroděje bychom mohli naverbovat, že? 40 vliv, já jsem zapomněl sakra dneska, že nazdar Falku. Ježe potřebuju ten vliv na ty hrdiny. Hethův učenec. Čemu vy jste dobří? Stíny, znešený život, světlo, nebesa, služebnice. Služebnici máme, že jo, jednu přesně. Máme.
Čaroděje nemáme žádného. Podnikatel. Daňová sazba, celá frakce, příjmy ze všech budov. Odolnost vůči magii, střelám. Znětlivý, ochranné kouzlo. Obchodník, příjmy ze všech budov, zdejší provincie. Nazdar zeleňáků. Dobrý, Falku, dobrý. Díky, díky, díky. Co tobě? Jak se daří? Neměl jsi ty nějaký zkoušky náhodou? No, on je takový ekonomický jouda, ale... Náklady na stavbu... Všichni jsou taky ekonomický. Obrana při boji zblízka. Síla magických rezerv nepřítele. Náklady na stavbu budov. A tohle to už je mínus. Co ty? Plodný. Růst. Růst všechny provincie a plus 20 zdejší provincie. Co pak asi dělá v té provincii, když tam projíždíme? Arkání vedení. Vůdčí typ. Základní šance, síla magických rezerv. To se mi líbí tohle, to se mi líbí. Já chci nějakého kouzelníka, naverbujeme. Výborně, vliv, tohle. Nazdar, pozdar. Nová mise. Úspěšně proveď libovolný hrdinský čin. OK. Jo, jenom když jsem ho naverboval, tady, dobrý. A zde můžeme provést hrdinský čin, že postavíme poslední úroveň. To je hrdinský čin za všechny. We'll be right back.